Ahoj všichni, vítejte u našeho dalšího videa. Dneska nás čeká čertovská stezka. Ano, a na konci dostaneme nějaký dárek, když splníme 5 úkolů. A také nás na závěr bude čekat Mikuláš. A dovolte, abych vám představila moji kamarádku Sofinku. Ta půjde se mnou plnit ty úkoly. Je tady opravdu spousta čertů, můžete si všimnout toho třeba před vámi. A uvidíte dalších spousta jiných. Každý dostane pásek na ruku a k tomu obdrží soutěžní kartičku, kde musí nazbírat a splnit všech 5 úkolů. Tadadá, a jdeme tak trošku jiným směrem, ale to nevadí. Trošku jsme se proběhli na zahřátí. Tam jsme zrovna žádný fáborek nenašli, ale hledáme dál. Ano, jdeme podél fáborku. A jdeme splnit náš první úkol, ano. A je tady u anděla. No co to asi bude? Zvládneme to. Co myslíte, kamarádi? Zvládneme náš první úkol. A jde se splnit úkol. Máme si vzít boby a jít do kola. No, takový menší slalom. A já si myslím, že to zvládneme na jedničku. A za odměnu dostaneme razítko, ano, naše první razítko, jupí, a jdeme dál, jdeme zase podél fáborku. Aby jsme šli po správné stezce, musíme hledat fáborky. Bez fáborku by jsme nemohli najít tu naší stezku a plně další úkoly. Teď musíme najít náš druhý úkol, musíme pečlivě hledat. Náš druhý úkol je odnést tyto pytle a podlézt branku, ano, musíme rychle, aby jsme to stihli. Tak úkol jsme splnili skvěle, tak jsme dostali naše druhé razítko. No paráda, a jdeme hledat další úkoly. No, musíme zase hledat fáborky a jít podle nich, aby jsme šli po správné stezce. A už vidíme další úkol, no paráda. Myslím si, že budeme skákat v pytlích. Jo, ano, musíme skákat v pytlích. Pořádně, jako zajíčci, hezky nahoru dolů, hop, hop, hop. Teda to byla fakt makačka. Ale zvládli jsme i náš třetí úkol. Ano, skákání v pytlích nás nakonec přeci jenom hodně bavilo. A byl to super úkol. A jdeme podél fáborku, zase dál. Ano, a najdeme další úkol. A další úkol je u anděla. Náš třetí úkol. Budeme házet kouzelnými balonky tamhle do těch pytlů. A musíme se aspoň jednou trefit. No, jak si můžete všimnout, tak se tady procházejí takovýhle čerti strašidelný a vypadají opravdu moc strašidelně. Ale naštěstí jdou dál, hledají nějaké lumpíky, asi děti, co hodně zlobili. Tadadá, a jde se na další úkol. Ano, jdeme hledat poslední náš úkol, tak snad se nám podaří. Ano, musíme opět podél fáborku a jdeme plnit další úkol.
Jdou se házet kroužky, no, na rohy Lucifera, no, tak opatrně, aby ho to hlavně nebolelo. To bylo opravdu pro mě hodně těžký, vůbec se mi nepodařilo se strefit na ty rohy. Ale do krabice jsem se aspoň jednou trefila. No nevadí, hlavně, že jsem splnila poslední úkol a můžeme jít se Sofinkou si vybrat nějakou cenu. Už tam čeká na nás Mikuláš. A co tenhle čert? No, ten nás tam asi ani nepustí. Podívejte, jak je strašidelnej. A svítěj mu ty oči a je opravdu... Ježíš, já se tak bojím. No, nakonec nás pustil. Ale byl opravdu moc strašidelnej. Tak paní jsme odevzdali kartičky, náramky, no a mohli jsme si každá vybrat nějaký dáreček. Něco, co se nám opravdu líbí. Jenže se tady opět objevil ten čert s těma očima. Opravdu se ho moc bojím. Či se otočím a nebudu se vůbec na něj dívat. Já si vyberu panenku, ano. Vyberu si takovou malou barbinku, která sedí na koni. A tady je zase ten čert, no. Mikuláš mu dal odměnu, že mi ji má dát. Ale já nevím, aby mě nevzal do pekla. Třeba by mě mohl strčit do tašky. No Mikuláš už je tady, tak se nemusím bát. Mikuláš, no ten mě přece vždycky ochrání. On se přece podívá do své knihy a přečte si, jestli jsem byla hodná, nebo jsem zlobila. Kamarádi, jestli jste byli opravdu hodní, tak ten čert vám nic neudělá. On jen tak prostě strašidelně vypadá, ale je kamarádský. Sofinka se ho přestala bát a šla se s ním klidně vyfotit. No podívejte, jak je hodný. Takže jestli jste byli hodní, tak se nemusíte opravdu bát. Jestli se ti mé video líbilo, nezapomeň dát like a jestli neodebíráš, odebírej i můj kanál pro více videí. Ahoj, kanál Princezna Jasmína.